Co je to? To doma nemáme, ale samopaly to jo. Tak, pane, už je sráč, už jste fotil něco do Playboye. No jistě, ty kejmy. Můžeš mě vidět v čísle 23, který je v prodeji už od minulého týdne. Hustý. Jste blázni nebo co? Podívejte, jak má malý kozy. Už jsem to zkoušela, ale nikam mě nevzali. Kurva drát. No jasně, já jsem rád, že ne, přece ten nejzkušenější pornoherec na světě, přece ne. Než Rosenberg, že jo, známe se. A takovej blbeček, čumte na něj, to je plný amatér, tyhle. Já jsem černý nigga, big nigga and big cow. Jo baby, to jsem já, přijď za mnou a já ti řeknu všechno, co vím. No klidně vám něco ukážu, za pár hromádek prašulí nebo za protislužbu. Doufám, že tu máte klisknost. Takovejma měchama, ovšem mám jednu podmínku, nikde to nezveřejnit. Kámoš Rosenberg na to docela dojel. Amatér! Debil jeden. Počkejte, ještě neodcházejte. Občas bych se chtěl najíst a napít, ale nemám žádnou škváru. Půjdu žebrat. Ha, jídlo a pití. Jím jednou za týden. Taky čumte, jaká jsem krasavice. Jsem sice blbá ženská, ale o tomhle něco vím. Jíst ani nápad. Ha, jen zeleninu. Šmejdi chtěj zase přes držku. Času dvě prdele. Pane úžasráči! What's a go? Moje pička je nahoře na stromě a nemůže dolů. Vaše pička je blízko země a tu čiču z toho stromu sundám. Díky ty drakouši. Pojďme ze pejsku. A kurva! Slez ty svině chlupatá! No za pejsku! Dolu! Hej ty kupo sádla, co se nám sedeš do řemesla? Jo vole! Sorry vy buzeranti! Michael, potřebuji podrobat na prdeli! Do háje. Dobře kýt, hned jsem tam. Buzíci, babko, pičko. Já ho podrbám, můžeme jet. Co tady chceš, zmrde? No já jsem úžas zmrt. Ne, ty jsi zase nějaký reklamní prezentační, ne, prezentační vůl, že jo? Ne, já jsem úžas zmrt. Kamaráde, jsem moc laskavej, tak chceš podpis na prdel chcicht, nebo chodidlo, kam chceš? Ne, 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 seniore, mám pro tebe vynikající nabídku, cpak jsem cpak tam. Nový fotky do Playboye. Jsem malý fotograf. Au, počkej, ne. Máme fotku za 2 koruny. Destination unknown, known.